práce, pozor, ten! Šlapej. Zaber. Pojď, jedem. Dahej, nepřestávej. Jeď. Zaber, už jenom půlka, pojď. Šlapej. Pojď. Poslední dva metry, pojď. Pojď ještě. Pojď, zaber. Pojď, ještě. Dobré, pojď. Utíkej. Jedem. Nemluv, dělej. Doleva. Pojď na bok. Na bok. Pojď, tahaj se, ještě nohama si napři. Pojď. Asi minuta, pojď. Motej. Dobré, super. Pojď, jedem. Dobré. Pojď. Pojď, rozbá to, 30 vteřin. Pojď, 20 vteřin, pojď! Dělej! 55 je první místo, pojď! Dobrá,